Karel Čapek mrtev. Dnes v 18 hodin 45 minut zemřel v Praze po krátké nemoci doktor Karel Čapek. Karel Čapek se narodil 9. března 1890 v Malých Svatoňovicích. V průběhu svého života studoval filozofii, estetiku a přírodní vědy na Karlově univerzitě v Praze, což formovalo jeho humanistické a vědecké myšlení, které propojoval ve své literární tvorbě. Karel Čapek byl novinářem, spisovatelem, dramatikem, překladatelem a politickým komentátorem a stal se jednou z nejvýznamnějších postav meziválečné české literatury. Byl rovněž autorem esejí, novinových článků, kritik, které reflektovaly nejen jeho umělecké názory, ale i silný zájem o politiku a aktuální dění, což se odrazilo v jeho pozdějších dílech. Jeho humanismus a obava z totalitních režimů ho vedly k silné politické angažovanosti. V roce 1935 byl jmenován čestným doktorem filozofie na Karlově univerzitě. Je jednou z nejvýznamnějších postav české literatury 20. století. Většinu svého života strávil v Praze, kde tvořil, pracoval jako novinář v Lidových novinách a přátelil se s prezidentem Tomášem Garrigue Masarykem. O němž napsal knihu Hovory s T.G. Masarykem. Čapek se nedožil příchodu druhé světové války. Zůstal však trvalým symbolem lidského boje za svobodu, etiku a zodpovědnost v technickém a politickém světě. Jeho dědictví dnes stále rezonuje v diskusích o technologiích, umělé inteligenci a etice. Soudobí autoři. Karel Čapek se pohyboval v bohatém literárním a kulturním prostředí mezi dvěma světovými válkami. Mezi jeho současníky patřili například Franz Kafka, se kterým sdílel zájem o existenciální otázky a nevyhnutelný konflikt mezi jednotlivcem a mocnými silami společnosti. Jiří Wolker byl jeho kolega z generace a přítel z literárního kruhu, přičemž Wolkerův optimismus a Čapkův pesimismus se často střetávali v literárních debatách. Václav Klement, další z osobností české literatury, který měl velký vliv na Čapkovo dílo, zejména v oblasti sci-fi. Mezi další současníky Karla Čapka patřili Josef Čapek, Povídání o Pejskově a kočičce, Karel Poláček, Bylo nás 5, Ivan Olbracht, Nikola Šuhaj-Loupežník a Edvard Bass, Cirkus Humberto. Tito autoři tvořili demokratický proud literatury, zaměřený na humanismus a otázky doby a jejich díla zůstávají nedílnou součástí české literární tradice. Čapek byl také spojen s významnými evropskými intelektuály své doby, včetně Alberta Camuse, Jean-Paula Sartre nebo Bertolta Brechta, kteří se s ním setkávali při diskuzích o filozofii, morálce a etice vědy. Literární směr a tvorba. Čapkova díla spadají do dvou hlavních kategorií. Noetická, zabývá se otázkami lidského poznání, a utopická. Ve svých knihách se věnoval sociálním otázkám, filozofickým úvahám a otázkám odpovědnosti člověka za svůj osud. Přestože využíval složitější symboliku, jeho jazyk byl vždy srozumitelný a čtivý. Mezi jeho nejznámější díla patří Krakatit, 1924. Krakatit je román, ve kterém inženýr Prokop objeví silnou výbušninu, která může změnit chod dějin. Prokop bojuje s touto nebezpečnou silou a snaží se ji zastavit, aby se nestala nástrojem zhouby. Válka smloky, 1936. Válka smloky je román, ve kterém lidstvo objeví inteligentní, ale nebezpečné mloky, kteří se začnou šířit po světě. Postupně se ukáže, že lidská společnost nedokáže zastavit jejich expanzi, což vede k apokalyptickým důsledkům. Bílá nemoc, 1937. Bílá nemoc je drama, ve kterém se ve fiktivní zemi objeví smrtelná epidemie, kterou nikdo nedokáže zastavit. Hlavní postava, doktor Galén, našel lék, ale zároveň odhaluje politickou a morální krizi, která ovládla společnost. Matka, 1938. Matka je drama, ve kterém hlavní hrdinka, chudobná pracující žena, musí poslat svého syna do války, i když nejdříve nechtěla, ale proti zlu se musí bojovat. Je to příběh o obětavosti a odhodlání v boji za lepší život. V něm se odhalují i temné stránky lidské přirozenosti a společnosti. RUR. Rozumově univerzální roboti. 1920. Čapek zavedl do světové literatury slovo robot, které poprvé použil v dramatu RUR. Lidé se rozhodnou vyrábět umělé bytosti, které slouží jako pracovní síla. Postupně se tyto bytosti začnou bouřit a zničí lidskou civilizaci.
Příběh zkoumá otázky etiky, technologie a osudu lidstva v konfrontaci s vlastními výtvory. Čapek varuje před neomezeným technologickým pokrokem bez etiky a humanismu, což může vést k tragickým následkům pro lidstvo. Dílo inspirovalo mnoho tvůrců, jako je Isaac Asimov, Já robot nebo film Blade Runner. Moderní inscenace a adaptace, například rozhlasová verze BBC nebo krátký film z roku 2013. Svět, který jsem si představoval, je tady. Mým slovům se splnil osud. Kdo by tušil, že slovo robot se stane synonymem pro ztrátu lidství. Lidé vytvořili stroj, aby sloužil, ale stroj se naučil vládnout. A my, lidé, jsme zapomněli na svou pravou podstatu. Vytvořili jsme něco, co nás přerostlo. Co máme nyní? Svobodu nebo jen iluzi? Karle, ty si tomu dal jméno, ale teď se ti to vymklo z ruky. Tyto stroje, roboti, jsou mnohem víc než jen nástroje. Stávají se novou formou života. Co když nejsou pouhými nástroji, ale novými pány světa? A co je to život? Kdo určuje, co je živé? Lidé tvoří a zapomínají, že tvoření může mít své důsledky. Ať už to jsou roboti nebo diktátoři. Vše, co nás omezuje, zničí naší svobodu. Tvoříme z vlastní potřeby, ale ztrácíme něco podstatného. Lidskost. Nejde o to, jestli roboti zaujmou místo lidí. Jde o to, jak zůstaneme lidmi, když nebudeme mít nic. Co by nás oddělovalo od těchto strojů? Jaký smysl má naše bytí, pokud není svobodné? Pokud to, co jsme stvořili, není život, pak je to zlo. To, co se nám zdálo být prospěšné, nám bude jednou vládnout. Není to jenom o robotech, je to o nás samotných. Jakou cenu má lidská existence, když je tak snadno zaměněná za cokoliv jiného? Je to revoluce, která začala v našich myslích a my jsme jí dali sílu. Každý z nás je odpovědný za to, co stvořil. Jak můžeme doufat, že přežijeme, pokud se nezastavíme včas? Pokud nezastavíme sami sebe. Byl jsem jen člověkem, co hledal pravdu. Není snadné zůstat člověkem v čase, kdy se vše mění, ale snad ještě existuje naděje. Možná v nás, možná v příbězích, které jsme zanechali.